Tak milé dámy a pánové, všichni, co cvičíte v našem programu Pedro Fit, my vás zdravíme. Verunko, ahoj, já tě zdravím. Tak Verunka taky cvičí v programu Pedro Fit. A v dnešním videu jsem si pro vás připravila vlastně takový manuál, jak správně cvičit, protože není dřep jako dřep. Jak udělat takový správný dřep, 5000 samozřejmě technik a my si ukážeme ty nejlepší techniky, ty nejvíc vlastně zdravý techniky. No a tady na Verunce vidíte vlastně, co všechno si musíme hlídat. No to není všechno, jenom to tady, ona ještě zezadu, jo. A bohužel prostě se mi někde ztratilo teda zadek, což je nejdůležitější část těla. Zrovna tu nálepku jsme ztratili, ale nevadí. Takže vlastně všechny tyhle ty části těla si musíme hlídat skoro při každém cviku, aby byl co nejvíc efektivní a co nejvíc provedený, aby jsme, jak já říkám, z něho vytřískali maximum. No a to je nejdůležitější, ano. Je pozitivní myšlení. Takže i když znáte to, že i když se vám cvičit nechce, vám zle, tak když se pak zacvičíte, tak jste strašně rádi, vytvoří to vlastně takový pozitivní náladu, protože se nám vytvoří v těle hladiny endorfinů a hormonů, který nám právě dělají ten pocit štěstí. Takže i pozitivní myšlení je skvělý a my budeme s pozitivním myšlením do našeho manuálu. Jdeme na cvičení. Mějte se taky hezky a připravte se na cvičo. Video, tak určitě se vemte cvičící úbor a pojďte si to zkusit s námi, jo? Protože když se to nezažijete a budete jenom vlastně na to koukat a poslouchat, tak to nebude mít takový efekt, jako když si to opravdu procítíte a zažijete. Pojďme úplně na první cvik, který se objevuje v programu velmi často a to jsou dřepy. Jo, jak říkám, není dřep jako dřep a my si vyzkoušíme různé varianty dřepu, abyste si opravdu pocítili, když zapojíte vlastně chodidlo, jo, takže máme chodidlo a máme ten zadek, od kterého mi chybí to celouka, ale tyhle ty dvě části tady musíme jakoby co nejvíc zapojovat a my si budeme říkat ještě další, to už bude pro vás, pro takový ty pokročilejší, který se umějí hlídat, jak já říkám, 1000 věcí najednou. Že maminky asi umíme, problém s tím budou mít muži. Tak, Veru, ukaž teda tak nějak dřep. Správný, nesprávný dřep. Správný, ukáž, správný. Tak, výborně. Tak, a co tady? Tak, pojď dolů. A já budu hezky vysvětlovat. Důležitý je, aby kolena nám nešly přes špičky, jo? Takže kolena tlačíme směrem do zádu, zadeček do zádu. A je to do takového pocitu, jako byste si chtěli sednout na stoličku. Snažíme se mít vyrovnaný záda, hlava v prodloužení páteře, takže se vždycky koukáme mírně před sebe. A já tady doporučuji, pojď nahoru, Veru, ať ti neskoří nohy, jo? Protože budeme dlouhaště. Já doporučuji si udělat s rukou takové zrcátko, jo? Protože vy, když tam šoupnete vlastně ty ruce, tak máte správně ten pohled, to znamená vyrovnanou tu krční páteř. Tak pojďme ještě znova do dřepu. Tak, jo? Takže takhle to vypadá, že se koukáte do toho zrcátka, tady máme krásně rovný ty záda. Když si stáhnete bříško, to znamená, jako bych vás takhle do něho šťouchla, jo, tady se krásně zvedne vlastně ty bedra, aktivuje se to bříško, tím pádem vypojíme bedra a pak ten pohyb, který když tlačíme do kloubu pod palcem, malíkem a středu paty a jdeme s výdechem nahoru, tak pak nám jde krásně přes ty hamstringy a zadeček. A to my chceme, my nechceme, aby ten dřep nám šel přes kolena, aby nám šel, jo, to se nám zvednou paty, a aby nám šel vlastně přes ty spodní záda, to je špatně, jo. Takže pojď ještě jednou, znova si zkusíme, zkoušej to s náma taky. Jdeme do dřepu, špičky, ještě jsem neřekla, jsou mírně vytočený ven. A pozor na to tříbodový postavení, kloub pod palcem, pod malíkem a střed paty. A jdeme dolů, tady je nádech a s výdechem nahoru zatlačíme do chodidla, stáhneme bříško. Opět dolů, nádech,
A s výdechem vytlačujeme přes zadní stranu stehen a nahoře si zatneme zadeček. Výborně, ještě jednou pojď. Nádech, koukáme se hezky dopředu do zrcátka a výdech, perfektní. A teď si zkusíme, jak moc nám ovlivňují chodidla dřep. No. Zkusíme si dřep, kdy budeme to samé, co jsme šli, akorát zatlačíme do malíku u nohou, malíková hrana a budeme se zvedat. Jo, tak pojď vedu. Tady u toho je hrozně důležitý si právě držet ta kolena. Mám tady, ano, kolena, jo. Takže dřep. Teďkom zatlačíme hodně do malíkový hrany, takže vnější pata a malíček. Vytvoří se nám v chodidle klenba, jo, a jdeme nahoru. Tak, výborně. Otoč se prosím ke kameře. Ukážeme ta kolena, proč si tady hlídat kolena. Tak, znova dolů. Můžeme? Vy když aktivujete tu malíkovou hranu, tak se pořád musíte hlídat, aby vám kolena nešly dovnitř ani moc ven. Jo, držíme hezky tu linii koleno a podník nad sebou. A jdeme nahoru. Tak. Co byste tady u toho měli cítit? Co vy? Tady zadní stranu těch stehen a potom, když jdeme níž, tak cítíme i přední stranu stehen. Výborně. Tak. Teď si zkusíme variantu, kdy zatlačíme naopak do palců u nohou. Měla by se nám zapojit vnitřní strana stehen, ale tady si opravdu musíme hodně dávat pozor na ta kolena, protože my když půjdeme a zatlačíme do těch palců u nohou, tak automaticky, pokud to nedržíme silou a myslí i toho břicha, tak se nám automaticky udělá laterální rotace kolen. Jo, a to my nechceme, protože to má opravdu většina z nás i kvůli kyčlím, jak jsou stažený vazy, zasezení a tak podobně. Takže my se připravíme, že zatlačíme do těch palců u nohou, ale pořád nám kolena zůstávají na místě a jdeme nahoru. Jo, a ucítíte krásně vnitřní stranu stehen. A tady tohle, to, já tomu říkám, takový ten push-up efekt toho zadku, jo? Tak se zkusit. Budu říkat zase mírně špičky od sebe. Jdeme dolů, jako bychom si chtěli sednout na nějakou lavici nebo židli. Zatlačíme do palce u nohy, ale dáváme pozor na ty kolena. Koukáme se do zrcátka a s výdechem jdeme nahoru. Tak, s nádechem dolů. Zkuste si s námi párkrát. Zatlačíme do palce u nohy, vnitřní pata. Bezva. A ještě jdeme. Šup. Krásně. A naposledy. Tak. Je to tak, Veru? Cítíš hodně jakoby tu vnitřní? Ano, ano. Tak, to jsou klasický dřepy, takový dřep, který je nejčastější, který má být hlavně na hamstringy a zadeček, což jsou z fyziologického hlediska jedny z nejdůležitějších svalů, abyste vlastně měli zdravou páteř a nebolelo vás hlavně bedra. Jo, pokud bolí bedra, tak 95% lidí má slabý zadek. Jo. Takže tyhle dřepy jsou asi jakoby nejvíc oblíbený, nejvíc používaný. Jo, a my si ukážeme ještě jiný dřep. Je to dřep, kdy držíte chodidla v úrovni kyčlí. Joka, jde se taky dřepovat, že? Ne, nejde. Oni strašně rádi moje kačky cvičí, jo. Takže máme v úrovni kyčlí a jdeme vlastně dolů. Je to stejné, jako že chcete zase na něco dosednout, tady se hezky vytáhnete a pak jdete nahoru. Zase zapojíme tři body. Kloub pod palcem, kloub pod malíkem a střed chodidla. A vy, když jdete vlastně nahoru, tak se vám zapojují ty stehenní svaly. Jo? Hop. Hop. Tak, ruku. Zase model. Zase zepředu. Tak. Takže postavení, pozor na to, ať kolena nejdou dopředu, zase rovný, hezky záda, výborně a jdeme nahoru. Jo, takže tohle je dřep, kdy se zapojují i stehenní svaly. Výborně. Tak, bezva. Zase si dáme pozor, ať se nám moc nerozjíždí kolena, ať nám nejdou dovnitř, hlídáme se stažený bříško, když jdeme nahoru, jo, protože zadeček je spojený vlastně s velkým jižďovým svalem. Takže tam probíhá inervace neboli přenesení pohybu. No a poslední dřep, co si ukážeme, je tzv. Sumo dřep, to je takový naširoko dřep. Tam vlastně můžeme jít i dolů, jo. A tady strašně záleží, kam vás i pustí vlastně kyčle, kam vás pustí vazy, celý tý pánve. Takže vypadá tak, že jdeme dolů, dáváme si pozor na to, ať kolena tlačíme zase jakoby směrem ven. Tady už kolena můžou být mírně přes špičky, pokud nemáte ten rozsah takovej. Jo, a jdeme nahoru.
nádech dolů a výdech nahoru. Tenhle ten dřep je velmi dobrý, protože se nám hodně zapojuje právě ten zadeček a zadní strana stehen, ale co je důležité, musíte být opravdu vystrčovaný a mít pružný ty svaly vlastně kolem ty pánve, jinak vás to takhle dolů nepustí. Tak, jdeme dál, když už jsme teda u nohou, tak si zkusíme výpady, jo? Klasický tenhle ten výpad, šup a nahoru. Tak, odberu. Tady je hrozně důležitý si hlídat, klidně můžete začít, ukaž vlastně, jak začínáme, jo, naměřit si tu vzdálenost. Tak, Jenom s pokrčenou nejdřív, jo? No, pojedeme jenom takhle tyhle krátky, jo? Tak, zvedáme se nahoru. Hlídáme se u té přední nohy, aby kolínko šlo hezky ven, nejde nám dovnitř, jo? Výborně. Tu nohu, která se nám zvedá tady vepředu, tak pozor na to, že to koleno nejde výš než kyčel. Nádech dolů a s výdechem nahoru. A další věc, co je tam hrozně důležitá, Vero, ukaž takový ten odrazový, ten špatný, jo? Takový to šup, jo? To je špatně. Jo, tady jsme použili vlastně odraz a ne sílu té nohy, co my potřebujeme právě posilovat. My potřebujeme posilovat přední nohu a tím pádem na ní musíme přenést váhu. Takže pojď, jo. Tak, zastav. A teďko. Tady zatlačíme zase tři body. Klop pod palcem, malíkem, střed paty. Přeneseme váhu do té nohy a zvedáme pánev směrem nahoru. Výborně, jo? Takže takhle to vypadá. Zkus ještě na druhou stranu, ať to vidět na kameru. Pojď si dolů. Koleno držíme hezky ven. Pánev budeme zvedat nahoru a ten pohyb jde přes přední nohu. Stahujeme břicho a zvedáme se nahoru. Bez vás. Zkus zase v rytmu. Párkrát. Nádech. Výdech nahoru. Perfektní. Jo, držíme pořád koleno, zpevněný břicho, hezky rovné tělo. To jsou výpady. Tyhle ty pravidla platí u všech výpadů, i když budete jenom krátký, jo, i když budete takový ty hodně dolů. Všechno tohle, co jsme si teď řekli, platí u všech možných variant výpadů. Tak, jdeme na další. Máme pořád pozitivní myšlení? Máme. Doufám, že by taky, že těch informací není hodně, nelekejte se toho, ono opravdu, i když si musíte hlídat spoustu věcí, včetně toho dechu, nádech a výdech, tak, jak já říkám, tak praxe je vlastně nejlepší učitel, jo, takže čím víc budete zkoušet, čím víc se na to myslet, tak tím líp vám to půjde a za chvilku to bude automaticky, tak jako že zamknete prostě dveře, tak přesně tak budete dřepovat, aniž byste si všechno museli hlídat, no, je to prostě jenom o tréninku a jenom o praxi. Tak, pojď na všechny čtyři směrem na kameru. My se teď tomu ukážeme nejčastější chyby při cvičení, tak velko můžeš. Tak nejčastější chyby ano. Jsou lokty, loketní jamky. Přesně tak, hypermobilita. Koukají dopředu. Tomu se říká hypermobilita, já vám to ukážu na mě, protože já tu hypermobilitu opravdu jsem musela hodně vycvičit, protože jsem byla hodně hypermobilní. Je to, že vlastně vy ten jakýkoliv pohyb, jakýkoliv spor nesete ani ne tak ve svalech, jako v kostech. Jo? A to je špatně, protože u hypermobilních lidí, co se týká mých klientů, tak většina z nich má ve velmi mladém věku takzvanou artrózu. Artróza znamená, že vlastně kost, která je spojená kloubem, tak v tom kloubu už není mazivo a je tam vlastně kost na kost. Jo? Je to z toho důvodu, že ten kloub je právě nepřiměřeně a nesprávně zatěžovaný, jo? Protože prostě tady opravdu tohle to vám drží kosti. Ono je to pro vás jednodušší, jo? Je to prostě, kdybyste měli nějakou tyč, postavili tyč, tak ona samozřejmě drží. Jo? A teď si představte, že kolem té tyče jsou nějaký vazy, nějaký šlachy, nějaký svaly, jo? A je jich tam strašná spousta a oni se musí nějakým způsobem zapojit všechny dohromady. No to se tomu tělu moc nechce. Jo? A právě jak to zapojit, tak vás tady s Verunkou teďkom naučíme. Jo? Tak Verunko na to. A ještě jedna taková informace, hodně hypermobilní jsou dneska děti, jo? Takže pokud uvidíte to prolamování loktů u dětí, tak je hlídejte. Tak a my vůbec musíme začít tím, že to rameno a zápěstí jsou pod sebou, pokud jsme na všech čtyřech. Roztažený prsty na rukou, aby nám krásně fungovala celá ta ruka. A co pomáhá u hypermobility, tak to, že vy si ty loketní jamky vytočíte k sobě, aby se hezky na sebe koukali. Jo, takhle, přesně tak. A mírně si pokrčíte lokty.
Tak a v tuhle tu chvíli vám začnou fungovat všechny svaly na té ruce, včetně prstů a včetně zápěstí. A to tělo nebo ty ruce i kloub ramení dostává tu správnou zátěž. Jo? Sami uvidíte, že když začnete takhle v tomhle, jak já říkám, aktivním provedení, si i dýchat do bříška a zůstanete jenom takhle pár minut, tak už to samo o sobě je posilování, aniž byste zvedli nějakou činku, aniž byste dělali jakýkoliv cvik, tak už tenhle ten správný vlastně postoj, to není postoj, že? Je to postavení těla. Je to postavení těla, tak už to vlastně vám tam krásně zabírají ty svaly, jo? Takže tohle to si hlídat, když budeme v pozicích jako třeba prkno, pojď ukázat, nožky do zádu, zepřeme se do toho, že to nebude klouzat, tak jo, zase mírně pokrčit a držet to na těch svalech, jo. Tak tohle to je správný. Dvojně, tak, můžeme zase dolů, hapišku, ty jsi s náma, věď? No. Tak, toho jsme si řekli o hypermobilitě a teďko, když už teda jsme takhle, tak si vyzkoušíme rovnou nějaký to prkno nebo nějaký ten plank, jo, tyhle se cviky mám velmi ráda, protože tyhle se cviky, kdy máme vlastně bříško dolů a posilujeme všechno v tom postavení bříchem dolů, tak jsou právě vhodný i pro hypermobilní a pro lidi s diastázou nebo s rozestupem břišní stěny, o který určitě také ještě uslyšíte. Tak, ukaž teda to prkno, klidně na tom sporu. Tak a jenom ze strany? Jo, můžeš ze strany, ano. No a tady co je důležitý, tak, jo. Pokud se tam udržíte, tak je co nejdůležitější mít uvolněná bedra a ty uvolníme tak, že my zatlačíme bříško. Takže tady platí, že vy nejste úplně v takový té rovině, jo, jak kde si někde vidíte. To je prostě špatně pro naše záda, jo? A nikdo nemá tak silný, nebo spousta lidí má silný břicho, ale myslím, že my v programu na tom ještě musíme pracovat, abychom měli tak silný břicho, abychom tohle z toho udrželi. Takže my zatlačíme to bříško směrem nahoru ke stropu, stáhneme ho a uděláme jakoby takový kulatý tady v těch bedrech, jo? Abyste cítili, že se nám jakoby zakulatili. To samé platí mezi lopatkama. Jo? Mezi lopatkový svaly strašně důležitý, ale jsou taky slabý. Jo? Takže vyhrbit se mezi lopatkama, vyhrbit se tady v bedrech, hlídáme si prolomení těch loktů, aby se ty loketní jamky koukaly na sebe. Můžeme si pomoct tím, že si spevníme zadeček, takže přitáhneme. A tohle to je to správné postavení, ve kterým bychom měli držet vlastně plank a jakýkoliv pozice, kdy jsme břichem směrem k podložce. Tak na kolena můžeš odpočinout, výborně. Já jsem tam držela hodně dlouho, jo? Ono, když si tam všechno dobře nastavíte a se tam opravdu správně, tak je to mnohem účinnější, než když uděláte nějaký prostě jenom si, jo, jak si tohle z toho a tam, jako tam vydržíte dlouho. To nastavilo hodně záležitosti, to nevydržilo. Takže prostě to takhle špatně, jo. To samý ten plek na předloktí můžeš ukázat, jak si naměříme vzdálenost loktu od sebe. Jo, abychom opravdu věděli, že ano, že ty lokty a ramena jsou pod sebou, dáme ručky dopředu, jo, všechno se naměřit, jo, loket, rameno hezky pod sebou a to samý, jak vidíte ze spoda, jak kdyby vás někdo strčil do toho bříška, takže to hezky nafouknete, stáhnete si zadeček a vyhrbíte si i mezi lopatkama. Jo, kdo má problém s krční páteří, doporučuji dívat se mírně dopředu, jo. Protože v tu chvíli se nám vytvoří křivka v té krční páteři, která je fyziologicky správná. Je to z rehabilitace taková malinko McKenzie metoda. Takže tohle to je z mýho pohledu krásný provedení. Jo? Výborně, můžeš zase dolů. Tak, bříško tímhle způsobem máme probraný a teď se ukážeme vlastně cviky na bříško v lehu na zádech. Tak, pojď se lehnout na záda. Pořád máme pozitivní myšlení, jo? Tak, vrátíme si na záda a už tady si musíte pohlídat ty končetiny, jo? Protože co se týká cviků na břicho, tak cviky na břicho dokážou být nejvíc kompletní z celého těla. Uvidíte sami, až si vyzkoušíte pak i zatlačit do prstů nohou, co to udělá vlastně s tím tělem a spáním, jo?
Potřebujeme, aby nám odpočívala vlastně ta bederka, nenamáhali jsme záda, ale opravdu se nám zapojilo břicho, protože v těle funguje takzvaná reciproční inhibice, což znamená, že když zatmu biceps, tak triceps je volný. A my proto, abychom si ochránili spodní záda, aby nás nebolela a více nám zapojilo břicho, tak právě proto potřebujeme zapojit tu pánev, která souvisí se zadečkem zase, jo, a s žítníma břišníma svalama. A samozřejmě s chodidlama. Takže chodidla jsou od sebe tak široko, jako je pánev. Máme je úplně přilepený do podložky, protože budeme používat palec u nohy. Tak, dáme si ruce za hlavu. A teď, když jdeme, tak není důležitý dostat tu hlavu co nejblíž ke kolenu, ale mít tam co největší kontrakci toho břicha. Jo? Takže s výdechem jdeme nahoru, přilepíme bedra silně do podložky. Tak, výborně. A zatlačíme do palců u nohou, podsadíme pánev. Nádech dolů a s výdechem zatlačíme bedra, podsadíme pánev, zatlačíme do palce u nohy. Tady si všimněte, že my se nezabalujeme. My těma rukama nejdeme do toho zabalení. Jo? My držíme krásně otevřený hrudník, vzadu lopatky, co nejvíc od sebe. Výborně. A s výdechem jdeme nahoru. To samé, když jdeme třeba do rotace. Nahoru, pojď. A do rotace na jednu stranu. Šup. Pořád bedra do podložky, jediné, co se nám odlepí, je právě ta jedna lopatka. Tak, šup. Výborně. Zase. Bedra do podložky, podsazená pánem a zatlačíme do palců u nohou. Jakmile zatlačíte do palců u nohou, tak vám začne úplně jinak fungovat pánev. Výborně. Zkusíme si cvik, kdy třeba máme jednu nohu nahoře, jo, a přitahujeme hlavu a nohu k sobě. Tak. S výdechem, pojď, šup, pokrčený koleno, vždycky pokrčený koleno, tak, jo, a zase bedra do podložky a přitáhneme nohu i hlavu, a výdech, ta druhá noha zase aktivní, tak, vyměň si na chvilinku, doufám, že to taky cítíte, Verčo, ještě zvládáš, tak pojď, jdeme na to. Tak s výdechem hodně bedra do podložky, opět se nezabalujeme, jo? Držíme otevřený krásně ten hrudník a silná kontrakce v tom bříšku a opět nám tam funguje pánev přes prst u nohy. Jo? Dáváme pozor na to, aby vzadu byly co nejkulatější tady ty záda, jo? Výborně. Takže takhle to vypadá, jo? Pak i když jdete v té rychlosti, tak pořád si držet to, že máme přilepený bedra směrem do podložky. Tak, dobrý, můžeš nahoru. Super. Tak to bylo takový základní představení právě těch cviků a my si, jak už to zjistili, tam musíme hlídat všechno tohle z toho. Abyste si to pocítili úplně nejlíp, tak si ukážeme takovej stoj, který je právě fyziologicky správný, dobrý, kdy se vám zapojí všechno to, o čem jsem mluvila, co je tady nalepený. Jo, a tohle je to, co si musíte hlídat při každém tom cviku. Tak, Veru, můžeš tady, jo, můžeš, jo, na kameru, já budu z boku, aby diváci viděli. Tak, zase důležitý, my osvalujeme, takže my chceme osvalovat hezky, jo, my chceme osvalovat tak, jak nám vedou ty svaly, jak nám vedou kosti, takže když budeme stát takhle, tak si to takhle zafixujeme, jo. Takže se postavíme vždycky tak, abychom měli rovně kyčel a chodidla pod sebou. Představte si, že máte vedle stehen nějakou neviditelnou zeď, od kterou se budeme otlačovat. Výborně, děkuju. A chceme dostat hrudní kost, protože ta je v tom těle velmi důležitá, tady hrudní kost. Tu chceme dostat co nejvíc ke sluníčku a nahoru, abychom se nabili. Jo? My se chceme nabít tou pozitivní slunečnou energií. Takže pojďte se vytahovat směrem nahoru. Odrážíme se rukama i od té zdi, takže byste měli cítit, jak se vám ramínka jakoby srolují do zádu. Jo? Aktivita v těch rukách, takže nám pnou i prsty na rukou. Začneme stahovat bříško, mírně se naklápět vlastně dopředu a do dálky a přenášet váhu na prsty u nohou, hlavně do palce. Pata pořád v kontaktu se zemí, tak abyste cítili, že vlastně tam máte malinkou mezírku a projde tam rameneček. Víc ne, jo, víc tam nepuste. Tak a pořád všechno aktivní. Začněte podsazovat pánev, takže stahujeme zadeček. A povolíme. Tak. Tohle, co jste cítili při tady tom cviku, tak je právě aktivace všech svalových skupin, kterými potřebujeme. Jo?
Takže si určitě vyzkoušejte, naučte se to, protože to vám vždycky srovná páteř a vyrostete minimálně o 5 cm, což má páteř ráda. Tak jo, my vám děkujeme za pozornost, doufám, že video bylo užitečné a sečte s námi. Děkujeme. Mějte se. Ahoj. Ahoj.